1890. Bohužel, nešla. Ty tvoje ústa proklínám. Raději jsem neměla ten román. Raději jsem neměla ho číst, snad ani list. Bruno, zhasni. Pokaždý zhasíná. Chlapci, co to děláte? Střílím hlavy v Counter Strike CSGO jinej. Střílím hlavy v Counter Strike CSGO jinej. Tak si někoho vyzkoušíme. Jana! Ne, já nechci. Poď sem, nech sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja ťa nezbijem. Co teď máme? Fyziku. Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Holky, dajte pozor. Miluju tvý tělo, asi víc než by se mělo. A dneska nechci spát, komu by se chtěl? Som na tebe závislý, iba ty máš čo. Díky jak Messi, za Spartu, za Baník, vítěz na Eurolík. Bože, já jsem fotbalový kouzelník. Kde jsi byl? Ujel mi vlak, i poslední metro. Tak si dneska někoho vyzkoušíme. Kolikátého máme? Druhého. Tak Ačko, pojď na zkoušení. Zblázním, jestli to takhle půjde dál. No kdo asi? Co to dělá? I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go. A omluvenku máš? A v kramflecích jsem si jistá. Když se načančám, když se načančám, když se načančám. Už je přestávka. Mám na teba chuť a stále ťa žem. Kúsok po kúsku, celú ťa zjem. Mám na teba chuť, aj včera, aj dnes. Sakra, jak byl ten vzorec? Se svojí paměti. Proč se bude? Pomaň máš pri vysokú rýchlosť, vnímám ju len šiestým zmyslom. Paťo, pomůž na záchod. Paní Čtvrk, už máte provedené ty testy. Já na tom dělám, já na tom makám, už na tom dělám třetí den a ono ne a ne. Nafrněná, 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 prej blbě vaří. Je nafrněná, nafrněná, až moc se jí daří. Je nafrněná, nafrněná, problematická. Neposlušné tenisky.